No, to je to dobrý. To je v pohodě. Já se zkoušel do toho. Dobrý večer všem. Srdečně vás tu vítám na rozsvícení 14. adventního okna Čáslavské radnice. Dnes si pro vás krásnou hudbu, zpěv a klavír připravila studentka konzervatoře hry na klavír v Pardubicích Jorika Maňáková. Příjemný poslech. Softly with your song.
Thank you.
Srdečně vás zvu i na zítřejší rozsvícení dalšího adventního okna a tentokrát vám tomu krásnou hudební vložku zahraje na kytaru a zaspívá Martin Maxa. Srdečně zveme všechny, těšíme se na vás, krásný večer. Like that.